Nazdar. Čau. Tak co, myslíš si, že mi ty 4 roky budou stačit? Hele, jak tě znám, myslím si, že snad jo. Určitě. Myslím, že to bude lepší jak na základce. To jo. Bude to něco, co by mě mělo bavit, takže asi jo. Ne, to doufám. Tak jo. Jako jestli to nebude takový, jak jsem očekával, tak se asi zblázním. Určitě bude. Vyberem se správně. Myslíš, že dneska někdo přijde? Já myslím, že ano. Zatím to pokaždé dopadlo dobře. Šluknov je vždycky dobrá volba. No, tak jako už to přichází teď nebo nikdy. Prosím. Tak jdem na to. Dobrý den. Dobrý den. Co jste si vybrali? Lesnictví. Dobrý den. Dobrý den, děvčata. Pojďte blíž. Tak co jste si vybrali? My chceme jít na sociální činnost. A tak to musíte tady vedle ke kolegyni. Prosím. Děkuju. Krásný den, vážená komise. Děkuji. Tak jak tak to dopadlo? Na výbornou. Většina z nás dospělých už si vyzkoušela volby. Většina z nás už ví, jak vypadají sliby, které se neplní. Ale děti si volí jednou. A jednou možná na celý život. Šluknov je škola, která vám neslibuje, ale která splní to, co si předsevzala. Šluknov je škola na celý život. Jestli nevíš, koho bys volil, tak my jsme pro tebe ta správná volba.